Případně, že můžete v slovní kuchni najít, jak se řekne ne korejský, ráda vám ukazu více konkrétně a detailně, co je anio a kdy se využívá. V češně ne je častice, proto se nemění. Ne je vždy ne. Ale v korejště anio je příslovce plus slovesa. To znamená, že se to mění podle vtikání a vykání. To je dnešní téma. Infinitive slowest a, d, ta, anida. t a t o for m a s e s c l ada, ani, plus, ida, ani, yede, v u k o r e c h n e y e to, p r e s l o c e r s ida, y e bit, to y e s l o w e s so, anida, materi viznam, n e b i t Visi vika ani, a, nip, ni, p n i da 아닙니다 y e n om nye yedena varianta. Ale niszewikani a tikani mają dwie wersje. Pierwszy werze niszewikani. A, NI, E, JU. ANI, E, JU. tikani. A, NI, JA. ya. Druga werze niszewikani. A, NI, JU. ANI, JU. Druga werze tikani. A, NI. ANI. 나프리클라 스테스튜댄까? 아니에요. 네이쌤. 시스튜댄까? 아니야. 네이쌤. 또해 부르분이 베르제. 예슈제 누루하베르제 붕부에. 스테스튜댄까? 아니요. 네. 시스튜댄까? 아니. 네. 예슈제 다시 프리클라드. 다디에 소울. 아니에요. 아니야. 네니. 아니요. 아니. 네. Když se ptá na informace a fakt, jako v těchto případech, obě verze fungují, ale naopak v případě projevu vle a vývěru jenom druhá verze funguje. Například, půjdete tam, Ano, to je druhá verze liší ani to je druhá verze tykání. Když je otázka, půjdete tam, nebo chcete kávu, můžete opovědět, nejsem, to zní divně. Proto první verze nefunguje. Jenom se druhá verze anjo, ani jo, ani využívají. Poufuje, ale ještě máme další jiné sloveso nebyt. Dětě jsme se učili sloveso, které se využívá jenom, když subjekt je já nebo lidé, kterým týkám. To je první druh slovesa v korejštině jsou hlavně dva druhy slovesa. Takže ještě je druhý druh slovesa. Když je subjekt je lidé, kterým víkám, potřebuje se jiné sloveso. V korejštině existuje infinitiv sloveso obecný a ještě infinitiv sloveso sám už vikání. Infinitiv slovesa obecný a ni ta, ani, ani Infinitiv slovesa vykání, 또에 네, 아니시다 아니시다 비슈비카니아니십니다 아니십니다 니슈비까니 아니세요 아니세요 니까니 아니셔 아니셔 나프리클라드 댐반 예바시 프로페서 니슈비카니 아니십니다 네니 니슈비까니 아니세요 네니 Ten pán je druhý profesor? Tikani Ani šo. Není. Pojď na tuto poslední situaci. Mluvím se kamarádem o tomu panu. Infinitiv slovesa je vikani ani šita. Protože je subjekt v jevětě ten pán, ale je potřeba deklinace tikani šo. Protože já mluvím se kamarádem, kterým tíkám. Proto ani šo. Souhrnutý, jak se řekne, ne korejsky. Základní forma ani. To je ne, v korejštině to příslovce jida, pit, takže to je nebyt. Infinitiv slovesa obecný. Anida. vyšivikání, ani mnida, nýšivikání, ani jo, Ani jo, má kratší verzi jako ani ju. Ani Pak ani Anya má také krátší verze jako Anya. Anya. Ty krátší verze bývají hovorově. Ještě druhá verze, když vykání. Anio. To funguje jako de. Druhá verze, tikání. Ani. Infinitiv slovesa ish samo vikani Ani žida. Píši vykání. Ani žmida. Níši vykání. Ani jo. Ještě tikání. Ani pokud cítíte tento list je komplikovaný, doporučuje se pamatovat si jenom na a ní jú. To se totiž nejčastěji potřebuje. Kromě výrazné od záporných výrazek uberu někdy jindy v dalším videu. Doufám, že toto video je užitečné, ať více rozumíte, co to je a, ní, jú, a kdy se využívá. se ahoj!